Slavnostním nástupem 4 dětských krojových souborů byl zahájen 15. dětský krojový ples v Bulharech. Děti z Hrozénku, Břeclavánku, Jarabáčku a Hanýsku poté společně předvedli moravskou besedu. Přípravy plesu jsou dlouhodobou záležitostí. Aby pak vše klaplo, líbil se program, zorganizovalo se takové množství dětí a rodiče měli krásnou památku, to vše je na organizátorech akce. Jak dlouho dopředu se ples připravuje, jsme se zeptali paní Denisy Homolové. Dá se říct, že už dneska, jak skončíme, budeme připravovat další ročník, protože vlastně Jakuba Vlka, Rakvickou 8, už domlouváme dneska, že mu dáme zase příští rok v listopadu vědět ten termín, aby s tím počítal. No a samotná ta příprava začíná v prosinci, kdy se domlouváme, které soubory pozveme a jak nám oni odpoví, podle toho zařizujeme ostatní. No a ta největší organizace je potom úplně týden před tím plesem, kdy se musí všechno připravit, nachystat. A samozřejmě i ten průběh toho dne se po každé skládá nějak jinak, jak to přijde prostě. Je to někdy náročné hodně. Jak velký je váš organizační tým? A je nás teda hodně na to organizování, ale takový ten top je asi 5 lidí ve výboře a ti potom, to je jako pavučinka, že se to rozplete dál a zaštitují se do toho další osoby, ale tak nejvíc asi 5 lidí, co se na tom podílíme, 5-6. Které organizace vás nejvíc podporují? A navzájem se podporujeme tady s Bulgarčanama, což je mužácký sbor. Potom i obec hodně nám pomáhá, což je samozřejmé. No a tak navzájem podporujeme se i se zahrádkářema, se všema. V národopisném souboru Hrozének tančí a zpívají jak děti, tak i dospělí. Jednou z významných osobností je slečna Jasmína Láníková, která má na starosti dětskou část souboru, připravuje s nimi moravskou besedu, ale zároveň je i součástí dospělého souboru. Jak dlouho působí dětský soubor Hrozének? Dětský soubor Hrozenek působí už 20 let, tento rok právě máme výročí. Kolik čítá dětí? Teď máme 23 dětí, plus máme pár vypomáhajících starších, kterým už je nad 18. Děti spíš přibývají nebo ubývají v souboru? Tak děti od roku 2015, kdy jsme začali s kamarádkou ten soubor vést, tak přibývají. Právě tento měsíc jsme nabrali asi 3 nebo 4 nové děti. Ráda bych poděkovala rodičům, kteří vedou naše děti k udržování tradic. A vlastně 8.2. tady budeme mít workshop, který doufám, při kterém se k nám připojí další děti. A budou tady další ti rodiče, kterým budeme moc poděkovat příští rok. Jak již slečna Jasmína zmínila, Hrozének letos slaví 20. výročí. Jak vznikla jeho tradice, nám prozradil pan Bedřich Pola, který stál u jeho zrodu. Na začátku jsem kdysi došel dopis na obecní úřad, kde jsme byli vyzváni, jestli si tady nechceme založit folklorní soubor. A tehdejší starosta Pavel Lebloch vlastně oslovil paní Aničku Valuchovou, která si to vzala za své, a dala tady tento soubor Hrozenek dohromady. Vymyslela i název, no ale bohužel paní Valuchová se odstěhovala, takže už sem nemůže mezi nás chodit, bývá na Znojemsku, takže je to pro ní daleko, ale my jsme tak nějak jí vděční za to, že tady tento soubor založila a že můžeme fungovat. A když dneska vidíte vlastně ty mladé, kteří prošli tím Hrozenkem, jak vlastně se zapojili do toho folkloru a vlastně, že dneska už oni dělají ty hody. No, tak to si myslím, že ten význam vlastně toho souboru, který vlastně sem patří. V rámci celého dětského odpoledne byly vyhlášeni i králové a královny plesu, kteří soutěžili ve 4 tancích – polce, valčíku, vrtěné a verbuňku. Jedněmi z vítězů v kategorii mladších byli i Matěj Ivančic a Emilie Melicharová. Odkud jste? Z Břeclavánku. Stali jste se králem a královnou plesu dnešního. Jaký tanec se vám tančilo nejlépe? Polka. Asi taky polka. Partnerka se nechá vést nebo spíš vede partnerka? Partnerka se nechá vést. Děti, tanec, zpěv, zábava, soutěže a to není všechno. Závěrem byl rozkrojen nádherný velký narozeninový dort souboru Hrozének a pohoštěny byly všechny děti.